který se stal před mnoha léty. Je to příběh o izraelském národě, který žil v úrodné zemi zaslíbené Pánem Bohem. Tenkrát se také narodil chlapec jménem David. Lidé zde žili, pracovali a starali se o děti. Také se cvičili v boji. Izraelský národ často neposlouchal Pána Boha. Proto Bůh dopustil, že jejich zemi neustále napadali krutí Filištínci. Izraelci odolávali a vítězili nad silnou armádou. Až jednou přitáhl s nimi veliký silák, bojovník obr Goliáš, s obzvlášť silnou armádou. Izraelci viděli, že je zlé. Zdálo se, že osud Izraele je spečetěn. Strach. Vidíte ten obrovský meč? Chlapí mají kalcerské vratidlo. Jak to všechno unese? Podívejte, jaké má svaly. Ten má ale kondici. Co to tady nacvičujete? To má být nějaké řazení k bitvě? Já jsem Filištejec! To je obr Goliáš. Goliáš z Gatu. A vy? Zbabělci? Služebníci Saulovi! Zbabělí psi to jsou! Má tak 3 metry. To je dvakrát víc než já? Zbabělí psi! Mám pro vás návrh! Vyberte mezi sebou jednoho statečného, který se se mnou utká. Už teď ho litu. Když porazí on mě, budeme navěky vašimi otroky. A když porazím já jeho, se stane. Budete vy navěky otroky našimi. Tak co je s vámi? Nenajde se jediný statečný muž ve vašich řadách. Čekám tu 40 dní. Už mě to nebaví. Jste jenom zbabělí psi. Co? To má být výsměch? Dítě? Jsem snad nějaký pes? Ty jdeš na mě s holí? Ty jdeš na mě s mečem a s kopím, ale já na tebe jdu s mocí Hospodinovou. To je potupa! S dítětem jsem ještě nebojoval.
Tak pojď, ty malý spratku! Slavný příběh pomalu končí. Pán Bůh si použil obyčejného pastýře Davida, aby vyhrál nad obrem Goliášem. Proč? Protože šel do boje s Pánem Bohem. Filištýnci se rozutekli a o odvaze Davida si lidé vyprávějí dodnes.